Tohle je šance pro Admira. Pardon. Hajdina Mahmutovi. Tohle je šance pro Admira. Pardon. Utkání, ve kterém Teplice dokázali získat ten zatím jediný bod. To je šance, která končí gólem a dává ho Aydin. Teplice dokázali získat ten zatím jediný bod. To je šance, která končí gólem. Je držený, přesto vypálil. Aydin Mahmutovič zatím skoroval dvakrát. Tady byl evidentně držený Drexou, přesto pro Kalivodu, ten se snaží nastartovat Mahmutoviče. Zřejmě sáhnul rukou do obličeje Škerleho, ale může pokračovat. Tato rána je zblokovaná, bude z toho. Se snaží nastartovat Mahmutoviče. Ten zřejmě sáhnul rukou do obličeje Škerleho, ale může pokračovat. Tato rána je Čajče, Čajče ještě hledá Mahmutoviče, ale ten tam dostal výborný balon za obranu. Mahmutoviče přesně nenašel. Ta kolmice Vondráška výborná. Tady Čajíc samozřejmě věděl o Mahmutovičovi akorát. Který vystavil jasnou stopku Petru Jandovi a pozor! No a z ničeho nic 60. Který vystavil jasnou stopku Petru Jandovi a pozor! No a z ničeho...